Pozvu na pódium Adama Kučínského, poslední přednáška dnešního dne i dnešního CyberConu a bude se týkat cloudové vyhlášky a obecně regulace cloudových technologií. A jak znám Adama, bude to větší sranda, než jak to zní podle názvu. Tak. Jo. Tak dobrý den znovu, jsem tu podruhé, doufám, že vás moje první přednáška ráno neodradila, podle pohledu je vás tak zhruba stejně, tak asi ne. Já bych se tady měl věnovat regulaci využívání cloudových služeb, respektive to, co je teďka aktuální, to je cloudová vyhláška. A cloudová vyhláška je taková trochu zkratka, ono je to trošku širší, ono to souvisí se zákonem o informačních systémech veřejné správy. A vůbec o tom, jak bude veřejná správa využívat cloudových služeb v budoucnu. Tady je takový schéma, jak to vlastně je vymýšleno aktuálně. To znamená, tohle je schéma schvalování cloud, využívání cloud computingových služeb orgány veřejné moci nebo orgány veřejné správy ve znění pozměňovacích návrhů zákona o informačních systémech veřejné správy, jinak známo jako DEPO 2 nebo Tlusťoch, protože to je změna několika zákonů. A já bych vám chtěl vysvětlit, jak to teda je teďka vymyšlený. Tak začnu tady od toho mráčku, to je jako ten cloudový poskytovatel, ten pokud bude chtít nabízet veřejné správě svoje cloudové služby, tak musí projít takzvanou ex ante kontrolou. To je ta první zeď, ta ex ante kontrola je realizovaná ministerstvem vnitra a NÚKIBem, teď se ještě jedná o nějakých podmínkách, respektive už je to v zákoně zakotvené, není to tam teda úplně ideálně, ale rámcově to funguje takhle. Ten cloud nabízí svoje služby, musí splnit nějaký specifika, musí projít nějakým filtrem, ten filtr bude v budoucnu stanovovat cloudová vyhláška, v tuto chvíli stanovuje metodika ministerstva vnitra. Tam jsou požadavky například, že musí mít nějaký certifikace, musí mít nějakou vlastnickou strukturu otevřenou a podobně. Ve chvíli, kdy to ten cloud splní, to znamená projde tím checkem, tou ex ante kontrolou, tak bude vpuštěn do takzvaného katalogu. Jakmile budou ty jeho služby do toho katalogu zalistovány, tak si z nich můžou vybírat orgány veřejné moci podle toho, co potřebují. Orgány veřejné moci jdou teda z druhé strany, mají si ohodnotit svoje systémy, co se týká dopadu, rozdělit je do 4 kategorií. Každá ta kategorie potom může využívat buď tu příslušnou kategorii cloudové služby, anebo vyšší. Ve chvíli, kdy teda jsou tam ty nabídky a ty poptávky, tak se to potká v tom katalogu, udělá se malá veřejná zakázka nebo veřejná zakázka přes dynamický nákupní systém, nabídka se potká s poptávkou a na cenu si ten orgán veřejné moci vybere tu službu. Ve chvíli, kdy se to stane, jde to dolů do smlouvy, uzavře se smlouva a nastává plnění. A v tu chvíli může přijít ex post kontrola buď ze strany ministerstva vnitra, anebo ze strany NÚKIBu. Tam je to rozdělené podle toho, že my máme nějaké povinné osoby, ministerstvo vnitra má zákon o informačních systémech veřejné správy, takže dozoruje tady tohleto. Takhle zjednodušeně, schematicky to je, ono celý tady ten proces by se dal vysvětlovat celý den, takže jsem to vzal trošku schematicky. No a teďka, co vlastně s tím? My teda musíme mít samozřejmě v zákoně nějakým způsobem vyspecifikovaný, co ty cloudoví vendoři mají plnit, nebo co se po nich bude chtít a jakým způsobem mají být ty nabídky formulovány a co mají vlastně splňovat. Tomu slouží tady tyhle ty dva paragrafy, kterými teďka navrhujeme do té změny toho zákona o informačních systémech veřejné správy a důležitý je z tohoto červený. To znamená, ten poskytovatel může poskytovat jenom takové služby nebo může nabízet jenom takové služby, kdy je schopen nebo jsou způsobilí zajistit základní úroveň ochrany důvěrnosti, integrity a dostupnosti informací orgánů veřejné správy. To je zákonný základ pro tu cloudovou vyhlášku, protože ta
cloudová vyhláška potom stanoví, co jsou teda ty požadavky na to zajištění důvěrnosti, dostupnosti, integrity těch systémů. A ty nabídky nebo ty požadavky na cloud computing, ten může využívat jenom takový cloud computing, ten orgán veřejné moci, který umožňuje dosažení alespoň základní úrovně důvěrnosti, integrity, dostupnosti. Takže tady se to potkává, tak aby ten orgán veřejné moci vlastně nemohl využít jiných služeb, než ty, které projdou tou ex ante kontrolou a budou splňovat tady tyhle ty požadavky. Tím se dostávám do cloudové vyhlášky. Ta cloudová vyhláška, tak jak ji máme koncipovanou a nakonec si můžete přečíst, nebo ten věcný záměr si můžete přečíst na našich stránkách, je rozdělena na takový tři základní, řekněme, kapitoly nebo části. Ta první, vstupní kritéria, to jsou kritéria pro tu takzvanou ex ante kontrolu, kdy ten poskytovatel těch cloudových služeb, který chce ty služby poskytovat té veřejné správě, tak to musí splnit. My tam v tom našem návrhu máme zhruba nějakých 40 podmínek, je to od, říkám, transparentní vlastnické struktury, přes certifikace, doložení nějakého posouzení rizik, schopnosti mít nějaké technologie, šifrování a podobné záležitosti, on to musí doložit, tohle to bude zkontrolováno ze strany úřadu a ministerstva vnitra a bude vpuštěn. Ta druhá část, to modrý, to jsou takzvané bezpečnostní pravidla pro orgány veřejné moci, což jsou vlastně podmínky, kterými se ten orgán veřejné moci musí řídit, pokud uzavírá tu smlouvu. Takže to je nějaký guide, nějaký seznam požadavků, který mu říká, pokud orgán veřejné moci má systém kategorie 3, tak tyhle ty požadavky on musí nějakým způsobem řešit. Těch požadavků je hodně. Tomu se budu ještě věnovat, takže to on si dá typicky do smluv a zavede nějaká opatření na své straně. Tak a ta třetí část, ta zelená, ta vlastně klasifikuje ty informační systémy, které do toho cloudu půjdou, do čtyřech úrovní dopadu. Od té nejméně důležité, to je ta jednička, až po tu nejdůležitější, teda čtyřka, to je nějaký ekvivalent kritické informační infrastruktury. Takže narušení dostupnosti, důvěrnosti nebo integrity systému čtverkovýho by mohlo způsobit smrt nějakého většího počtu lidí, velký finanční škody a podobně. Je k tomu vlastně nějaká metodika, je tam 10 scénářů a ty 4 úrovně dopadu. Zase můžete se na to podívat na našich stránkách, je to zveřejněno, tak jak my si to vlastně představujeme. Je to teda návrh, není to schválené, takže to berte samozřejmě s rezervou, může se to ještě měnit, ale takhle my si představujeme, že by to mohlo být. Takže orgán veřejné moci se tou zelenou částí bude řídit, když si bude klasifikovat systémy. Cloudový poskytovatel se bude řídit červenou částí, když bude vstupovat do toho katalogu. A ten orgán veřejné moci, když uzavírá smlouvu nebo že tu službu kupuje, tak musí zajistit splnění té modré části. Tak. Už jsem to tady vlastně řekl, když bych šel do těch vstupních kritérií, to znamená do té ex ante kontroly, tak to musí teda splnit ten cloudový poskytovatel. Z čeho to vychází? Vychází to z takzvané souhrnné analytické zprávy projektu příprava vybudování e-government cloudu, který zpracovala skupina pod ministerstvem, při ministerstvu vnitra a je to schválené vládou v roce 2018. A potom z poznatků a diskuzí expertní skupinu, kterou jsme vedli my, NÚKIB, která na tom pracovala v období leden až červenec 2020 poměrně intenzivně. Je tam těch požadavků hodně, to uznávám, ale ten cloud má svá rizika, to uvidíme v budoucnu a my potřebujeme, pokud máme někomu svěřit státní data, mít nějakou elementární znalost toho poskytovatele a mít nějakou důvěru k němu. Ta druhá část, to jsou ty bezpečnostní pravidla, tam není záměrem vytvořit duplicitu k VKB, k vyhlášce o kybernetické bezpečnosti, ale vlastně nastavit nějaký pravidla, který by ten zákazník, když kupuje ty cloudové služby, protože ty cloudové služby jsou do značné míry specifický oproti třeba on-premovému řešení, měl požadovat. Tady lze předpokládat, že ten zákazník, to znamená ten orgán veřejné moci, bude podstatnou část tady těch podmínek nebo těch pravidel zahrnovat do smluvních ujednání mezi ním a tím poskytovatelem těch služeb. Samozřejmě tím, že to je cloudová služba, tak ten zákazník tam jako má celkem omezené možnosti něco dělat, něco zabezpečovat sám a musí si to domluvit s tím poskytovatelem cloudu. To samozřejmě neplatí generálně, jsou různý modely poskytování cloudových služeb, ale obecně to tak je. Tady ten obsah téhleté části a
jak říkám, můžete se s ním seznámit na našem webu na nukip.cz, vychází z nějakého best practice, to znamená konkrétně teda hodně z Cloud Computing Compliance kritéria katalog od německého BSI, známý jako C5, od sdělení České národní banky z roku 2016, kterým reguluje a upravuje využívání tady těch služeb na finančním trhu, a z obecných pokynů k outsourcingu poskytovatelů cloudových služeb vydaný Evropskou pojišťovací asociací, protože ti už s tím pracují nějakou dobu, tak my jako obecně neradi vymýšlíme kolo, tak se rádi koukáme, jak to dělají jinde. A samozřejmě s norem ISO, a konkrétně teda ze 17, která právě řeší cloudové služby. Takže tohle je nějaké naše základní materiální postavení, z toho jsme vycházeli při sestavování tady té druhé části. Takže zase to není, že bychom to tady vyrobili někde od stolu za týden, ale je to postavené na takovýchhle používaných standardech. Ta třetí úroveň, to je ta kategorizace těch systémů vlastně, protože samozřejmě každý systém není stejný. E-mail nějaké, řekněme, menší obce asi nebude mít tak důležitý informace, řekněme, z celostátního pohledu, jako například e-mail nějakého vysoce postaveného úředníka na ministerstvu financí například, nebo na Nukibu. Tam asi se dá očekávat, že ty informace budou jako důležitější z celostátního pohledu. Takže my ty systémy musíme nějakým způsobem rozklasifikovat, tak aby samozřejmě ta regulace nebo ty bezpečnostní požadavky na ty malý systémy, méně důležitý systémy nebyly, jako řekněme, příliš brutální, a zase zároveň, aby na ty kritické systémy nebyly ty požadavky příliš nízký. Takže hodnotíme to podle dopadů. Ten příslušně zařazený systém, a to si musí udělat ten orgán veřejné moci, může využívat pouze ty nabídky služeb, které jsou zařazeny do stejné anebo vyšší bezpečnostní úrovně. Takže máte dvojkový systém, nemůžete používat jedničkový cloud, protože tam ta bezpečnost není tak vysoká. Hodnocení důležitosti těch systémů informačních orgánů veřejné moci nebo správy se hodnotí pomocí teda těch dopadů, který máme v tom návrhu té vyhlášky, hodnotí se narušení důvěrnosti, dostupnosti, integrity, to asi není nic novýho. Tady ten obsah vychází hodně ze souhrnné analytické zprávy, o který jsem už mluvil, a ta souhrnná analytická zpráva zase vychází z našeho podpůrního materiálu, který máme zveřejněný už nějaký 2-3 roky na webu. Je to taková ta pomůcka pro hodnocení dopadů systému. Tak a teď se dostáváme, řekněme, k těm rizikům, který my tam jako Nukip vidíme a který my musíme nějakým způsobem řešit a ošetřit. My když jsme to začali řešit, tak samozřejmě jsme začali zjišťovat, jak je to se zpracováním dat, s exportem dat, protože to samozřejmě spojené vitálně s těma cloudovými službama. Vy ty data někam dáte, nějaký krabice do blackboxu, něco se tam s nima děje, v ideálním případě se vám vrátí výsledek, který očekáváte. Ale co se děje v té krabici, co s tím dělá ten poskytovatel, to už jako úplně dobře nedohlídnete. Respektive samozřejmě se to dohlídnout dá, ale jsou s tím spojené poměrně složitý opatření a ne vždycky vám to ten vendor bude chtít říct. To znamená, my jsme to začali řešit, začali jsme zjišťovat, jak to je teda s tím exportem dat, a začali jsme to řešit teda z ICT Unii, což je spolek, který zastupuje ty poskytovatele, aspoň ty největší, a řešili jsme zpracování mimo území Evropské unie, respektive evropského hospodářského prostoru, protože na území EU je regulace GDPR, tam je to nějakým způsobem standardizovaný, ale zejména při exportu dat mimo tady tohleto území může docházet k nějakým problémům, respektive jsou tam nějaké rizika. Tam jsme zjistili, že vyvážet ty data mimo území Evropské unie nebo evropského hospodářského prostoru je nezbytné. U některých služeb, například Translate, pokročilý bezpečnostní funkce a podobně, to zpracování typicky probíhá mimo území Evropské unie, a pokud to nechcete, tak takovýhle služby nemůžete využívat. A u ostatních služeb je vývoz těch dat, nebo některých dat, teď neříkám všech dat, nezbytné pro zajištění podpory. To jsou ty různý helpdesky, crash dumpy a podobné záležitosti, které se typicky řeší po celém světě nějakým principem follow the sun, takže vám k tomu přistupuje v různém čase různý lidi z různých kontinentů světa, typicky Indie a podobně. Tam se odesílají logy, odesílají se tam crash dumpy a podobně. To z pohledu Nukibu, pokud dochází k odesílání těch dat mimo EU,
za účelem nějakého jejich zpracování, je pak v podstatě nemožné nebo velice složité bez dalších opatření dohlídnout, co se tam s těma datama děje. Jestli tam ty data vyvezli jenom kvůli tomu zpracování, který jste si objednali jako zákazník, anebo jestli to tam odchází z nějakého jiného důvodu, jak dlouho to tam zůstává, kdo k tomu přistupuje a podobně. Pokud to nebude regulovaný, tak v zásadě my vezmeme státní data, data občanů, který nám musí jako státu ty data dát a pošleme je někam do nějakého prostředí a tam je někdo zpracuje a my vlastně nevíme kdo, jak dlouho tam jsou, proč tam jsou, jestli tam musí být a podobně. Což jako pro nás není úplně akceptovatelný, to asi chápete. Zejména pokud se jedná o data významných informačních systémů například, což je třetí úroveň těch systémů. Když to vezmu konkrétně, aby to nebylo jako, že to je nějaký náš názor, tak třeba ze smluvních podmínek společnosti Microsoft, a teď se nechci do nich navážet, to je prostě fakt, který vychází tady ze zjištění Evropského inspektora ochrany osobních údajů, který vyšetřoval podmínky použití Microsoftových produktů v orgánech Evropské unie, a je to tady dostupný online, můžete se na to určitě podívat, doporučuji si to přečíst, je to docela drsný, tak tam z toho vyplývá, že data pozbíraná Microsoftem mohou být uložena kdekoliv, kde bude společnost Microsoft chtít. To je jako docela brutální, co se týká informační bezpečnosti, že jo. A teď je otázka, jestli o tom ti zákazníci ví. Ruku na srdce, kdo čte ty smluvní podmínky všechny, že jo. Takže tady prostě probíhalo nějaké vyšetřování evropské instituce a zjistili tohleto. My na to samozřejmě musíme nějak reagovat, ono to má ještě další konsekvence a to souvisí se zrušením Privacy Shieldu, to jste asi zaregistrovali. Zase pokud ne, nebo se tomu chcete nějak věnovat, doporučuji si přečíst ten rozsudek ve věci Schrems. A z toho rozsudku, nebo z toho zrušení Privacy Shieldu, který vlastně zajišťoval, řekněme, nějaké hladké předávání dat z Evropy do Ameriky, vyplývá, že to tak bezpečný není. Proto i ten soudní dvůr to rozhodnutí zrušil, respektive tu úmluvu nebo ten Privacy Shield zrušil a řekl, že v případě předání údajů do třetí země, myšleno teda mimo Evropskou unii, je potřeba prověřit, zda vhodné záruky a ochranná opatření v doložkách skutečně zajišťují srovnatelnou úroveň ochrany zaručené v unii GDPR a listinou. Musí se brát taky v úvahu relevantní prvky právního řádu třetí země. To je docela převratný. Že jo? My jsme to tady říkali jako NUKIP už před 2-3 letama. Celkem nám to bylo omlacováno o hlavu, že jako proč řešíme nějaký právní prostředí, proč to neřešíme jenom technicky. No protože řešit to jenom technicky, to je mrtvý, to je půlka informace. Vy vůbec nevíte, co vám tam kdo tou aktualizací dá, takže jakoby řešit to z pohledu právního prostředí je za mě jediná reálná cesta, jak udržet nějaký krok s těma technologiemi, protože ty budou vždycky rychlejší než ty regulátoři a než to, jak se to bude prověřovat někde v laboratoři. Každý správce předávající údaje do USA, protože tady se ten rozsudek týkal toho Privacy Shieldu, což je dohoda mezi EU a USA, by měl hledat a navrhovat řešení v podobě dalších bezpečnostních záruk, například uložení dat, včetně metadat pouze na území EU, šifrování a podobně. Měl by taky dodržovat ten správce, a teda se bavíme o tom orgánu veřejné moci, zásadu transparentnosti a být schopný informovat ten subjekt údajů, to zná ty lidi, o konkrétních opatřeních, postupech a taky o tom, komu a do jakých zemí jsou ty jeho údaje předávány, protože to jsou jeho údaje, to jsou údaje těch občanů typicky. Za jakých podmínek, jak jsou chráněny a jaký rizika s tím souvisí. No a to, když vám to ten cloudový vendor neřekne, typicky vám neřekne, do jakých zemí, jaký data, v jakým objemu a proč je vyváží, tak jak potom chcete naplnit tady tyhle ty požadavky, které teda nejsou úplně nový a vychází z GDPR. Doporučuji k tomu kouknout na vyjádření UOU, který je tady odkazovaný. Takže tohle to všechno, my, když konstruujeme teda tu cloudovou vyhlášku, respektive celý rámec tady té regulace, musíme brát v úvahu. A proto tam máme nějaké požadavky, ke kterým se za chvíli dostanu. Jaký jsou teda rizika nebo z toho zpracování a nespracování těch dat mimo EU? Vendoři typicky slibují garanci trvalého uložení dat v EU, ale to neznamená, že ty data nebudou taky někde jinde a že nebudou někde jinde zpracovávána. To z toho nevyplývá, když to vezmete čistě právnicky. Oni vám řeknou, jo, data ETREST máte tady, nevím, v Holandsku.
ale už vám neřeknou, že ty data jsou taky třeba v Americe a taky třeba v Argentině a taky třeba do ví kde a tam se právě děje to zpracování a potom se to vrátí zase zpátky do toho Holandska. To zpracování těch dat mimo EU může být určitě i podstatnou výhodou těch globálních vendorů nebo globálních poskytovatelů a jejich služeb, protože tam například se dají real-timeově porovnávat infikovaný makra, to znamená, pokud mně přijde nějaký nakažený e-mail, oni to zjistějí, tak vám už třeba nepřijde za 10 minut, protože oni už ho odchytějí. To určitě je výhoda. My nechceme tyhle bezpečnostní služby blokovat, nebo tady tyhle ty pokročilé funkce blokovat, ale musí v tom být pořádek. Ten cloud bude vždycky závislý na důvěře toho zákazníka, tady teda státu, v toho poskytovatele a na důvěryhodnosti poskytovatele. My jako regulátor určitě rádi důvěřujeme, ale musíme taky prověřovat. Proto ty informace chceme, chceme vědět, co se s tím děje, kdo tam s tím co dělá, proč to tak dělá a musí být, řekněme, účinný kontrolní mechanismy, aby jsme si ověřili, že nám nelže. Jo, ten zákazník to prostě dává mimo svoji zprávu, do zprávy nějakého dalšího subjektu. Ta ex ante kontrola, jak jsem o ní mluvil, míří na to, aby bylo možné posoudit rizika spojená s tím vendorem, s tou službou a s využíváním těch služeb pro ten daný informační systém, respektive tu jeho bezpečnostní kategorii. Pokud by ta ex ante kontrola nebyla dostatečná, nebude možné posoudit rizika související se zpracováním a exportem dat a v zásadě ty data nebudou bude mít stát pod kontrolou, protože nebude vědět, kde jsou, proč tam jsou, jak dlouho tam jsou a kdo k ním přistupuje. Bude to jenom na důvěře toho vendora. Pokud ta legislativa nebude stanovovat povolený nakládání s daty, bude i pro zákazníka, i pro regulátora nemožný efektivně řídit, dohlížet a kontrolovat, co se tam s těma datama děje, kolik jich tam odchází a jestli k ním náhodou nepřistupuje třeba nějaká rozvědka. Tím nechci jako říct, že se to děje, ale my musíme bohužel počítat i s těma horšíma variantama. My v tom cloudu je téměř nemožný bez nějakých dalších opatření zjistit reálně přístup cizích entit, například nějakých zahraničních služeb, bezpečnostních a podobně, protože ty data nemáte u sebe, když je máte u sebe na své infrastruktuře, tak jste schopni si hledat perimetr, víte, kolik vám toho odchází a když tam je nějaký exces, tak to umíte zaříznout a vyzkoumat, co tam teda odcházelo a proč. A zároveň tam pak může být problematický přístup pro české bezpečnostní složky, že jo? Pokud je to uložený mimo jurisdikci EU, mimo nějakou justiční spolupráci. My teda v souvislosti tady s těma záležitostma navrhujeme, samozřejmě ze začátku jsme byli přísnější, ale postupně se to smrsklo na tady tohleto, a to je za mě minimum, aby v případě té ex ante kontrole nám ti poskytovatelé řekli informace o obvyklém nebo předpokládaném, chcete-li, místě, rozsahu, době a účelu zpracování dat mimo Evropskou unii. Jinými slovy, kam, proč, z jakých důvodů to odchází a kdo k tomu přistupuje. A v té ex post kontrole, to znamená v těch podmínkách té druhé části cloudové vyhlášky, aby poskytovatelé cloudových služeb poskytli zákazníkům, tedy orgánům veřejné moci v rámci veřejné zakázky a při plnění smlouvy informace o tom stejným, ale už to není obvyklý a předpokládaný, ale je to reálný. To znamená, chceme zpětně doložit, respektive chceme, aby orgány veřejné moci chtěli zpětně doložit, co se s jejich datama dělo, kde a proč. Tak, aby ten zákazník mohl vyhodnotit s ohledem na typ informací, který tam dává riziko, který dané zpracování představuje. Ono samozřejmě to musíte brát s ohledem na to, jaký data tam dáváte, nějaký webovky, kde máte nějaký marketingové informace a vlastně tam není nic tajného, tak jako úplně asi takhle řešit nemusíte. Ale pokud půjde o nějakou databázi lidí, tak už to může být poměrně kritický. No, když bych šel dál, jak to teda by mělo vypadat za nás reálně, a nechci vás nudit tady s právníma předpisama, ale bohužel se tomu teďka nemůžu vyhnout, tak v rámci těch vstupních kritérií, těch 40, jak jsem říkal, který máme navržený, pracujeme se dvěma tady v téhle oblasti. A to je sedmička a osmička. Ta sedmička říká, že zákaznická data a provozní údaje jsou trvale a nepřetržitě uloženy výlučně na území členských zemí Evropské unie. To znamená, že ty data musí být vždycky dostupná na území EU a to zpracování mimo, protože tohle to nevylučuje, to zpracování, to říká, že trvalé máte uložený jenom tam, ale dočasně je můžete mít někde jinde. Tak to říká, že pokud je máte někde jinde, tak to musí být dočasný, bude to sledovaný, jak dlouho to tam je a my pak můžeme řešit nějaký excesy, když to tam někdo bude mít moc dlouho, tak budeme řešit, proč to tam má tak dlouho a co tam s tím dělá. Pak je tam ta osmička, která vlastně říká, že tady tyhle ty
zákaznický data a provozní údaje, jsou zpracovány na území členských států EU. To je pro nás vždycky priorita. My ani nemůžeme držet to zpracování na území jenom České republiky, protože by to bylo zase v rozporu s evropskými předpisama. Že EU je v pohodě, tam máme nějaký společný rámec, ty země jsou si blízký, mají podobný právní systémy, podobnou, řekněme, mentalitu, podobný hodnotový rámce, takže tam máme nějakou důvěru. A aniž je teda dotčeno to pravidlo v té sedmičce, v odůvodněných, a to je důležitý, v odůvodněných případech, po nezbytně nutnou dobu, v nezbytným rozsahu, mohou ty data a provozní údaje zpracovat i mimo Evropskou unii. Samozřejmě ty země musí garantovat odpovídající úroveň ochrany ve smyslu článku 45, 6 a 7 GDPR. To by bez toho ani nešlo, protože ta regulace GDPR tady platí. No. A to je teda ex ante kontrola. Tohle nám musí garantovat ten cloudový vendor, pokud vstupuje, respektive my chceme, a to ještě není domluvené úplně, ale my chceme, aby toto nám garantoval ten vendor, pokud vstupuje do toho katalogu a chce prodávat své služby státu. Tomu orgánu veřejné moci ukládáme potom ve smyslu tady toho exportu dat a toho, aby v tom byl pořádek, tady tyhle ty požadavky, to znamená tady tyhle ty čtyři body. Já se to pokusím nějak předkousat, protože toho textu je hodně. Ten zákazník musí, z toho ID 1.2 vyplývá, že ten zákazník musí vědět, kde ty data má. On by to měl vědět v každém okamžiku. Prostě nemůže se stát, že vy máte nějaký data, které ještě nejsou vaše, oni jsou těch lidí, a nevíte, kde je máte. Ani v cloudu se tohle nesmí stát. To znamená, tam je potřeba mít informace o poloze, kde ty data jsou ukládána a zálohována a zpracovávána. Zákazník tak musí být schopen určit přesnou polohu a samozřejmě je to vázanost smluvně dostupné možnosti, takže jako je tam nějaká jako variabilita, ale chceme, aby ten zákazník prostě věděl, kde má data. To asi není nic neočekávaného, že jo? A zákazník samozřejmě pak musí zajistit, že budou splněny požadavky z GDPR, to jsou ty články 45, 6 a 7. To další pravidlo 1.3 říká, že zákazník zajistí, že ho ten dodavatel bude informovat o důvodech, kvůli kterým dochází k tomu vývozu, o době, po kterou dochází k tomu vývozu mimo EU a o rozsahu těch dat, který vyváží. To znamená, pokud bude řešit nějaký crash dump nebo bude řešit nějaký incident, tak jako nedává smysl, aby vám vyvezl celou databázi někam do Ameriky. To je zbytečný. Takže pokud tohle on udělá, vy se to jako zákazník dovíte, tak byste to měli řešit, proč to udělal, protože tím zjevně porušil minimálně nějaký smluvní podmínky, pokud je nemáte úplně špatně nastavený. To znamená, tam potřebujeme co nejpřesnější informace, aby to ten zákazník věděl, aby mohl posoudit právě rizika toho zpracování. Proto tam ani nemáme ty obvyklý, průměrný a tak dále, protože to není dostatečný a tady už to hlavně je možný doložit zpětně, to ten cloud musí vědět a musí to tomu zákazníku říct. To pravidlo 1.4 a 1.5 v zásadě reaguje na ty předchozí pravidla v té ex ante kontrole, to znamená, se říká, že ty zákaznické data musí být trvale a výlučně uložena na území EU a zároveň, že v nezbytných případech po nezbytně nutnou dobu je může vyvést. To znamená, to je základní logika, s kterou my pracujeme a co my jako NUKIP požadujeme, aby bylo zajištěno, pokud se stát nebo nějaký orgán veřejné moci rozhodne využívat cloud computingových služeb. Možná se nabízí otázka, jak to řeší jinde. Já si tady vybral pár příkladů. Amerika má velmi specifickou situaci, on je to taky trochu jiný trh, jako jsme my. Má vlastní vládní cloud, který je dedikovaný v USA a data nevyváží. Komerční poskytovatelé takhle vytvořili speciální nabídky pro Ameriku. Včera to je pravděpodobně neaplikovatelný, my jsme to zkoušeli, ale tam jsme nepochodili s tím, že jsme malej trh. V Německu do takového detailu jako my nejdou, oni to tam zkoušeli, jmenuje se to Black Forest ten projekt, skončilo to poměrně velkým failem. V podstatě v kostce to bylo o tom, že se německá vláda domluvila s Microsoftem, že jim postaví cloud vládní na území Německa a budou to využívat ty vládní organizace. Vládním organizacím se to ale nelíbilo, pač to bylo dražší než komerční cloudové služby a nebylo to tak dobrý, takže to začali obcházet. No a ten očekávaný business model se nenaplnil, takže to skončilo krachem, odvoláním nějakých manažerů a teď to funguje trochu jako strašák na tom trhu. Takže tam to teďka je tak, aspoň co my víme,
třeba někdo víte víc, že každý zákazník si musí oklasifikovat ty data sám a rozhodnout se o tom, jak bude postupovat. To v současném konceptu pro nás není aplikovatelný, protože tady se chce to posuzovat centralizovaně. To znamená, my to můžeme hodit na ty zákazníky, ale to se řeklo, že se takhle dělat nebude a budou to dělat centrální úřady, to znamená ministerstvo vnitra a NÚKIB. V Německu mají nepovinný standard C5, o kterým jsem už mluvil, z kterého my jsme hodně vycházeli, který definuje, co mají zákazníci požadovat. Je to ale nepovinný. Pak je tady Estonsko, to je asi takhle jako mediálně celkem známý, to jsou ty digitální ambasády a podobně, a ono to tam taky není ještě úplně tak rozjetý, aspoň co my víme a co nám Estonci řekli. Oni umožňují využití cloudu pro informace nižší důvěrnosti, pro informace vysoké důvěrnosti, se vyžaduje šifrování v úložišti při přenosu a držení těch šifrovacích klíčů, ty se musí držet výhradně zákazníkem, což my tam teda máme taky, u těch vyšších bezpečnostních kategorií a to úplně potom jako nebude umožňovat využívání všech cloudových služeb, protože abyste ty data zpracovali, tak je musíte často odšifrovat. A s tím, že všechna data, aspoň to nám tvrdí, musí být v EU. To znamená, když bychom tohle mi zavedli, takhle přísné opatření, tak se obáváme, že přijdeme o možnost využívat některých cloudových služeb. No a to je takhle stručně z cloudu všechno. Já jsem vás tady nechtěl zdrtit tím, že tady budu procházet 120 stran cloudové vyhlášky. Ten návrh je na webu, můžete se na něho podívat. Ona sice už uplynula doba pro podávání připomínek veřejnosti, my se tím budeme nějakým způsobem prokousávat, ale samozřejmě pokud tam odhalíte něco zajímavého, nějakou chybu, tak nám určitě můžete napsat tady na tenhle ten e-mail. A děkuju za pozornost. Děkuji Adamovi za přednášku a ten mikrofon ti záhy vrátím z toho důvodu, že cloud vzbudil pozornost, takže tady máš spousty otázek. Schutí do toho. Děkuji. Jestli není lepší udělat vlastní cloud na úrovni státu a poskytovat ho pak státním institucím? Jo, to je dobrý nápad. Ono s tímhle konceptem se do značné míry pracuje. Jak jsem říkal, že jsou čtyři úrovně těch systémů, tak ta čtvrtá úroveň, to je ta úroveň té kritické infrastruktury, řekněme, tak ta nesmí jít do komerčního cloudu. Ta právě by měla jít do státního poskytovatele a problém akorát je ten, že státní poskytovatel stále není. A já teda nevím, kdo to bude. Jako já si něco myslím, ale to si můžu jenom myslet. Takže jako jo, s tímhle se pracuje. Pro ty ostatní služby by se to zase nemuselo vyplatit. Jo, ono to je poměrně jako drahá záležitost vybudovat si tu infrastrukturu a ty firmy. Navíc ten stát prostě nikdy nebude tak dobrý, jako ty soukromí firmy v tomhle. To si tady nemusíme lhát, jako asi byste si nekoupili nějaký auto, který vám vyrobí nějaký ministerstvo. Půjdete si ho koupit do nějakého autosalonu. Bude asi to auto lepší. Takže a navíc teda ty státní poskytovatelé to stejně budou stavět na komerčních technologiích. Jo? Takže jakoby, jo, s tím se pracuje, ale do určitý míry. Hledá se tam ten poměr. Navíc, pokud bychom té soukromé sféře ukradli vlastně celý biznis, tak ona by samozřejmě křičela a bylo by to v rozporu zase s jinými požadavky. Takže se zvolil tady tenhle ten hybridní model, řekněme. Jaké cloudové služby je povoleno používat vrcholným politikům nebo premiérovi? No to já nevím. Premiér není orgán veřejné moci, takže já na něho nemám jaksi bič. Takže myslím si, že premiér asi může využívat ledasco. Otázka je teda jako samozřejmě úřadu vlády a ten by se tímhletím řídit měl a ty schválené služby by měl používat. Takže jako nevím, jaký má služby. V zásadě bych řekl, že žádný v tuhle chvíli, protože ta regulace toho cloudu už je účinná, byť teda jako ne úplně tak, jak bychom my chtěli a zatím nemáme teda takových požadavků, nevím o nich, takže bych řekl, že žádný. Problém nebude až tak poskytovatel, ale to, jak si to organizaci nastaví. Souhlasím, to je pravda. Vy můžete mít skvělého cloudového poskytovatele, který bude důvěryhodný, bezpečný a všechno, a jestli to tam blbě zaklikáte, tak to bude nebezpečný. To s tím se dostávám k tomu, že myslet si, že když to dám do cloudu, tak nepotřebuju ajťáky nebo lidi, kteří tomu rozumí, je hloupost. Vždycky ty ajťáky budete potřebovat, protože ten cloud je tak škálovatelný a tolik věcí si tam můžete naklikat, že když to uděláte špatně, tak to bude mnohem nebezpečnější než ten on-prem. A nemyslím si, že by se tím jako nějak moc ušetřilo, pokud se bavíme o těch vyšších bezpečnostních úrovních. V těch nižších asi ano, pokud se bavíme o nějakých webovkách a takových věcech, na to je ten cloud super. Ale narvat tam základní registry úplně podle mě dobrý nápad není.
Ne, že by se o tom uvažovalo. Řeší se nějak země původu? Jo, řeší. Samozřejmě. My, jako vyplývá to i z rozsudku soudního dvora, jak jsem to tady ukazoval. Ten nám přímo říká, řešte právní prostředí, v kterým ten poskytovatel působí a v kterým jsou ty data ukládána. To je strašně důležitý. Takže řeší, já zatím nechci úplně ukazovat jak, ale máme na to nějakou metodu. Jestli se Huawei nedostane do prověrky. No, já nevím, tak samozřejmě může požádat, pokud poskytuje cloudové služby, může požádat o ten zápis a tam to budeme řešit, ale zatím jsme to neřešili. Takže já úplně nemůžu předjímat, ono je to nějaký správní rozhodování, tak já bych ani to předjímat neměl. Mluví se ve vládě o zavedení nějakých self-host, mě to přeskočilo, alternativ, to znamená... To jsou nějaké, řekněme, asi hybridní varianty toho cloudu. No, já nevím, jestli ve vládě se o tom mluví, já tam nesedím, takže já nevím. Myslím si, že ne teda, ale nevím teda. Co když cloudový vendor při kontrole zamlčí některý z informací? Aha, no tak by měl skončit. Pokud my zjistíme, že lhal při ex-ante kontrole, tak ho z toho katalogu vyřadíme. To bude sice bolavá situace, zejména pokud bude mít nějaký smlouvy, ale jako pokud lžete při vstupu, tak asi nejste úplně dobrý partner a já bych k vám asi data nedal. Takže ten mechanismus, pokud jakoby on něco poruší, něco nedoloží, přestane něco splňovat, je nastavený tak, že bude vyškrtnut z katalogu, měl by zaplatit migraci a měl by přestat poskytovat služby orgánu veřejné moci. Dočasně uložený. Jo, proč je jednotkou dočasnosti 40 let, pokud si dobře pamatuju? Jo, to nevím, z čeho vyplývá, já beru jako jednotku dočasnosti jeden furt, takže mi to právě přesně kvůli tomu, že nám někdo vykládá pořád, jo, to je dočasně. Co znamená? Mně žádný vendor neřekl, co to znamená dočasně, jako vyjádřeno v nějakých měrných jednotkách. Proto my to řešíme. Takže dočasnost tam bude omezená, ale zase to se musí omezovat velice opatrně, tak, aby to vlastně nezařízlo některé ty cloudové služby. Takže my to teďka jakoby s těma vendorama poměrně intenzivně řešíme. Checkpoint používá klasický postsignum, spadá postsignum nějak pod kritickou infrastrukturu, spravuje přístupy a tak dále. No, já bych asi neměl říkat, jako kdo spadá, nespadá, ale tohle samozřejmě řešíme, to je důležitá funkcionalita tohleto. Takže jako, ano, zákon se na to vztahuje. Jak bude prováděna kontrola dodržování pravidel u soukromí společnosti? No normálně, tak jak to je teďka, prostě přijde kontrola a zkontroluje to. Je tady zákon o kontrole, ten vás nutí k tomu... No to využívá, to víte, že jo? Akorát doteďka na to nebyl vlastně žádný systém. Teď úplně něco mi uniká. Tak. Čuzák, správce systému, hledá manažera. Určitě, napište, super práce. Ale u nás je to lepší, my taky hledáme lidi, takže napřed koukněte na NUKIP a my to už tak pak našerujeme s Čuzakem. Zalistování v katalogu reálně, snad jen Amazon, Microsoft, ostatní budou mít bezpečnost řešenou papírově. Jasně, no, tak ale na to by se mělo pak přijít při té ex post kontrole. Znáš, kontrolní orgán tam bude chodit a bude to řešit, aspoň takhle je to naplánované. To je výzva, abych skončil. V jakém stavu je vypořádání připomínek? Jo, prosím vás, připomínky řešíme, jako nepřišlo jich úplně málo. Budeme je vypořádávat, každý, kdo nám je poslal, pošleme odpověď. Tam je to jenom o tom teďka, že my jsme trošku zaciklení v tom zákoně a snažíme se jako udělat ten zákon správně, což nám ne úplně každý fandí, to si asi umíte představit. Takže teďka řešíme primárně ten zákon. Ty připomínky postupně vypořádáváme a budeme je vypořádávat. Já osobně bych je rád zveřejnil, musím se ale o tom ještě poradit s nadřízenýma, ale chtěl bych je zveřejnit. Já myslím, že tam není nic jako tajného, smažem z toho osobní údaje a klidně bych je dal ven, včetně toho, co kdo chtěl a naši reakci na to. Takže o to se budu snažit, snad vám třeba příští rok odprezentuju, že se to stalo. Jak se bude řešit
jak se bude řešit, pokud orgán ve smlouvě s dodavatelem mimo EU zjistí, že se něco nezamlouvá. Nebude pak problém s odstupem od smlouvy? Jasně. No jedno z těch opatření, kterými chceme, aby si tam ti zákazníci dali, je exit strategie. To znamená, pokud on prostě bude mít nějaké pochybnosti, tak samozřejmě musí předpokládat nějak ty pochybnosti, tak jak teďka jsou nějaký důvody pro odstoupení ze smlouvy. Pokud on poruší nějaké své povinnosti, tak z té smlouvy může odstoupit. Pokud my přijdeme na to, že něco nesplnil, nesplňuje nebo něco zamlčel, tak ho z toho katalogu prostě škrtneme a ty smlouvy by měly skončit. Jako zase rámcově, no to tak jednoduchý samozřejmě nebude. Vendor lock-in, jedna cloudová technologie nekompatibilní s dalšími, takže příště musíme volit stejnou. No tak takhle by to fungovat nemělo. Zase v té vyhlášce by měly být opatření, tak aby si ten správce upravil formát dat a všechny tyhle ty záležitosti a úplně není asi dobrý kupovat technologie, která je natolik unikátní, že není nahraditelná jinou technologií. Ale tohle to by směřovalo proti vůbec logice toho cloudu. Teď ty cloudové služby vydělávají na tom, že se sekají jako baťa cvičky. Tam prostě jsou ty služby, nejsou customizované, jsou multitenantní a jsou pro všechny stejný. To je kouzlo cloudu. Pokud by to byl nějaký jako vyloženě specifický systém, tak do toho podle mě žádný cloudový vendor typu těch velkých nepůjde. Jo, to je dobrá otázka, no. Vstoupí v platnost. No, samozřejmě co nejdřív, jak říkám, my teďka řešíme to, aby jsme tu vyhlášku vůbec mohli vydat, protože to, co se tam zamotalo, tak vlastně nám teďka ta současné znění toho zákona neumožňuje tu vyhlášku vydat tak, jak potřebujeme. Takže pokud se nám podaří upravit to depo 2, tak tu vyhlášku pak budeme moci vydat, protože už ji máme napsanou v tom věcném záměru, tak vypořádáme připomínky, což pokud ten zákon bude a já se budu moc soustředit na tu vyhlášku, tak nebude zase tak dlouho trvat, tak ji pak vydáme, bude mezi rezort a tak dále. Takže jako co nejdřív, já bych rád, řekněme, do prvního kvartálu příštího roku. Tak teď nevím, za listování v katalogu, ostatní budou mít zřešenou papírově. No, to jsem říkal, přechod k jinému vendorovi, přece mám nějaký životní cyklus, kde řeším exit od vendora. Jo, správně, to je jedno ze základních bezpečnostních opatření.